Milovníci vína, zdravím vás z Velkých Bílovic, z rodinného vinařství Sedlák a budeme se velice na vás těšit při e-degustaci online, kde si s vámi ochutnáme ročník 2012 až 2014 a posoudíme tak, jak jsou aktuální roky, v jaké kondici. Budeme se na vás moc těšit. Na zdraví. Na zdraví.